Dobro, dobrý a páni, a vítám vás u dnešního unboxingu. A cílem dnešního unboxingu je... Někteří, co jsou tak trošku chytří, tak už to poznali za svou videa. Ano, jedná se o krásnou herní posvícenou myš. La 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 la. Dal jsem tady 1500, takže 1500 a je to Gigabyte M6900. No a tady už se mi zapíná počítač, takže jo, už mi naběh, takže je to zapojit. Posvícená myš, abyste si navíkali, to je to ta herní myš. Olala, že tady to svítí a svítí tohle moře. Her, dobrá kombinace. Jo, a já budu se být nějakou desku. Takže se, že... Papíči. Že mi tady papír? Skoneš to půjde. Já, dobrý. Paši papír, obyčejný. No, nevadí, že mám vybitou baterku. Krásně to funguje. Je až moc rychlá na mě. Prděle. Tak se to dá tohle ubírat. Tady dostala zvětšovat. Takže byly unboxing nové klávesy té mámy. A zkusíme se zahrát na tom třeba Subway Surf. No uvidíme, jak to pojede. Ona už byla zpravovaná, protože byla slipá. A už byla použitá. Ale tady to mělo být spíše červené. A jako tuto, ale to je úplně uprděle. Žáme pleje. To je super. Šup. O, takže play. Ty vole. Aha. Ops. Mrzk. Co? Up. Mohla by opravdu potřebovat nějakou tu desku. Já si ji seženu. Mrsk, mrsk. Mrsky, mrsk. Já jsem rovnou musel sehnat nějakou tu desku, protože ona jinak funguje úplně v pohodě. Takže jdu do domečku, tady tam vykřiškuju. Jdu na in... He. Jdu na internet. To herní, jo? Váááá. Je super. Já si určitě seženu nějakou desku. Tak už by se jako má naběhnout z počítače. Kukulbure. Kukulbajera. To hora. Ale to nepíjeme, až mu nezajímá. Kungibál. To je jaký jedno, co se dopíče. To bude slepý. Kurva. Ale, že byl už. Já jsem musel fakt se hned jako tu plošku. Tak. Network, který není. Takže já doufám, že se vám tento unboxáž líbil. Této krásné, úžasné myšičky. Herní posvícené. A já se s vámi budu loučit u dalšího
unboxingu. A ja sa s vami budu ľúčiť do ďalšieho unboxingu. A čusak, čusak!